Palce jel výborně na mistrovství republiky v prosinci, takže pokud by ten výkon zopakoval, tak si myslím, že ten postup není nereálný. Jaký je Petr Coufal náladou? Známe už Michala Březinu, známe Tomáše Wernera, ale co Petr? Je to nervák, je to kliďas? Petr je trošku nervák. Na druhou stranu si myslím, že právě ten výkon na mistrovství republiky mu mohl dodat trošku klidu. Měl předtím dobře i na mezinárodním závodě ve Varšavě a tak si myslím, že dospěl a, jak říkám, držme palce. Petr Coufal, 19-letý krasobruslař a jeho debut na mistrovství Evropy. Dvojitý axel. A pád po trojitém lucu, tak to bude dřina s pádem postoupit. Trojitý flip, trojitý tulup, no zachránil, co se dalo. Dohrála zvláštní skladba Moonlight v podání Stevena Sharpa Nelsona na jeho elektrofonické čelo, inspirovaná Beethovenovou sonátou a dobruslil Petr Coufal. Skoro by se dalo říct, že mu možná teď byly jeho předchozí mnohé velmi dobré juniorské výsledky tak trošku na škodu, protože ho vyhodili velmi vysoko v rozlosování a dostal se do skupiny, do které přece jenom ještě tak úplně nepatří. V té skupině, která asi teď jsou právě jeho soupeři, v boji o postup do finále, tam by se vyjímal lépe. Takže to bude složité porovnávání. Tady bylo vidět už vlastně od odrazu, že mu nervozita opravdu svázala nohy. Nerozjel se tak, jak jsme zvyklí, nebo když ho vidím, tak jede daleko rychleji. A samozřejmě do toho trojitého skoku člověk musí jít s tím, jako skoka na lyžích. Nemůžu si uprostřed nájezdu rozmyslet, že zpomalím nebo nějakým způsobem budu upravovat ten odraz. Takže v takové té zodpovědnosti, abych to skočil, tak vlastně to zpomalení je kontraproduktivní. A potom na druhou stranu dokázal zamyslet, je vidět, že na té mezinárodní scéně je ostřílený a umí vymyslet to, že musí zařadit kombinaci. Podařilo se mi piruety, musím ale říct, že má velké rezervy v krocích, což je strašná škoda, protože Petr je dobrý bruslař, hezky jezdí v hranách, ale tentokrát ta krokovka opravdu dostala level 1 a zcela oprávněně a to jsou takové zbytečné budíky, tak
Samozřejmě otázka, jestli vůbec tenhle ten výkon bude stačit na postup. Ono i to bylo trošku pomalé v té konstelaci, tak jak jste říkal, v téhleté rozjížce ti chlapci či muži, no je to takové na přechodu, tak oni jezdí už takovým tím pánským stylem. Petr je pořád ještě kluk. Zase na druhou stranu výhodu má v tom, že už v téhle skupině má svoje jméno, takže nějaké ty bodičky zadarmo, jak někdy je těmhle krasobruslařům závidí, tak on už si je vysloužil a výsledkem je 57-47, průběžné 9. místo, no a to stačí. Takže pokud se nestane už něco úplně šíleného Michalovi Březinovi, tak skutečně nás čeká takřka historický, bude muset zapátrat v záznamech, ověřit, jestli se to opravdu vůbec někdy stalo, tři čeští muži ve volných jízdách.